Včera jsem potkala jednu kamarádku a ona byla velmi zhrzená a říkala, já jsem se zase rozešla. Mně se to takhle ve vztazích vždycky děje. Na začátku všechno vypadá krásně a po pár měsících já začnu mít emoce, spousta věcí mi vadí a on se toho lekne a ukončí to se mnou. Se mnou je něco špatně, já snad musím být na rodinný konstelace, abych si to tam nějak vyřešila. Možná je vám tohle téma povědomé a z mého pohledu s tou ženou není moc špatně. Já jsem na toto téma s chodou okolností dostala několik podnětů v poslední době. A natáčím pro vás tohle video právě v období Vánoc, protože se domnívám, že to nejsou jenom svátky klidu a míru. Ale potenciálně i z emocí, protože pro někoho přibývá stresu, ať už je to stres z toho, že chceme na Vánoce všechno připravit, je na najednou spousta dalších věcí, které si přejeme stihnout, anebo ve vztazích na sebe můžou narážet různé představy o tom, jak se ty Vánoce mají správně dělat, jak se zdobí stromeček, jak se dělá ten správný bramborový salát a jak by měl probíhat štědrý den. Na téma emocí mi přišel zrovna včera ještě jeden dotaz. A Líba se mě ptá, že je s partnerem z jiné země, takže naše kultury se velmi liší. To ale nemění zásadu dobré komunikace, na které jsme náš vztah zakládali. Mimo jiné, jako je láska, přitažlivost a tak dále. Máme spolu už i malého desetiměsíčního syna. Přesto spolu nejsme dlouho. Oba jsme už od začátku cítili, že spolu chceme být a mít děti. Zjistili jsme ale, že jsme oba dost silné povahy a rádi máme často pravdu. Někdy je z toho samozřejmě velký konflikt. Zjistila jsem, že poslední dobou s ním neumím při konfliktu nebo když je nějaký problém mluvit. Mé emoce jsou tak silné, že nejspíš vyzařuji až agresivitu, což je má frustrace, když mě partner nechce vyslechnout nebo pochopit. Zvyšuje hlas a mám v sobě pocit, že musím něco udělat, aby mě vyslyšel. Ale vždy to končí negativně a poté, že se do sebe uzavřu. Prostě cítím, že neumím ukočírovat své emoce, když nastane nějaký problém. To má vliv na náš vztah a já cítím, že samozřejmě i na to, jak mě vnímá můj partner. Chtěla bych to změnit. Ale nevím jak. A já jsem tu otázku celou přečetla, protože si myslím, že spousta žen by se mohlo podepsat za ta slova. Že také zažívají situace, kdy zvyšují hlas, kdy jsou bezradné, kdyby si přáli chovat se klidně a rozumně, ale zkrátka už jim to nejde. Navíc, jak jste slyšeli, je doba desetiměsíční syn, což pro mnohé rodiče bývá taky velká zatěžkávací zkouška kdy mnohdy máme nedostatek spánku, kdy naše nervy jsou na vlásku. A já jsem se rozhodla k tomuto tématu natočit video. Je to pár dní, co jsem navíc odpovídala na otázky do moje psychologie, kde se mě ptali právě na téma silné emoce silných žen. A pro mě jsou to jasná znamení, že je to velké téma dnešní doby. Jak s tím zacházet ve vztahu, když jako ženy máme pocity, které zkrátka potřebujeme projevit a ne vždy vypadají velmi mile? Někdy jsou to vzteklé pocity, zuřivost, frustrace, pláč, zvýšený hlas. A dalo by se říct, že čím silnější žena, tím silnější emoce. A v mnoha vztazích se stává, že si muž s takovým projevem neví rady. Navíc z mužského pohledu je to opravdu často nepochopitelné, proč se ta žena najednou změnila. Protože když se poznáváme, tak nezřídka plujeme na růžovém obláčku a jsme zamilovaní a spoustu věcí nejenže dokážeme přejít, ale oni nám zkrátka nevadí. A až potom v běhu toho pozdějšího každodenního života najednou začnou být určité třecí plochy, a mnohý muž si z po několika měsících takového užšího vztahu říká, co to je, ta moje žena je snad šílená. Vždyť, když jsme se poznali, tak byla taková pohodová, taková milá. A na všem jsme se domluvili, taková super holka. A teď tady si stěžuje nad každou blbostí, co s tím mám dělat. A opravdu, Muž si z pravidla neví rady, protože takový projev emocí, frustrace, výčitek, tak to alespoň vypadá na jeho straně, je pro něj nepochopitelný ve vztahu, který vznikal na základě lásky, respektu a vzájemné přitažlivosti. A proto bývá užitečné vysvětlit, že jako ženy a muži emoce často prožíváme a projevujeme poměrně jiným způsobem a mají i jiný význam. Ženy často projevují ty takzvaně negativní emoce, jako je frustrace a vztek ve vztahu z lásky. Je to z toho impulzu ten vztah zlepšit a nebo někdy dokonce i zachránit. Je tam taková touha a pobídnutí, hele, podívej, na to se musíme podívat, tohle je důležité, abychom se mohli ještě víc milovat, s touhle věcí musíme pracovat. A ženský princip je řešit konflikty v kontaktu, řešit i ty takzvané negativní pocity v kontaktu, vyjádřit je, být ve vztahu. Zatímco přirozená mužská tendence je, když je frustrace, když je smutek, když je nějaký takový nechtěný pocit, zalíst si s ním někam do kouta, do pokoje, do garáže, jít se projít do lesa. To znamená, že většina mužů. Tyto takzvaně negativní emoce moc nezdílí ani se svými kamarády, ani se svými partnerkami. Spíš se někam odejde a nechá to v sobě dosednout. Zatímco ta přirozenost ženského principu je ty silné emoce řešit v kontaktu, popovídat si o nich, vyjádřit je, něco udělat. A my si často nerozumíme, protože nechápeme, že ten druhý. Prožívá jednu a tu samou věc jiným způsobem. Není to jenom záležitost dvou odlišných kultur, dvou odlišných zemí. Ale je to i mm, typický projev toho, dalo by se říct, mužského a ženského světa, respektive mužského a ženského principu, kdy na sebe může narážet tendence konflikty řešit v kontaktu skrze emoce a nebo tendence nechat emoce dosednout a povídat si rozumně. To téma je velké a někdy je to opravdu otázka zachování a nebo rozpadu partnerského vztahu. A musím říct, že bohužel mnoho vztahů se rozpadá právě vlivem toho, že dochází k neporozumění, co se týká stylu zpracovávání silných emocí. Právě proto, že je to tak důležité, tak se tomuto tématu, a nejen, je tam i řada dalších témat, ale věnuji se tomuto tématu v online programu Škola šťastného partnerství. Protože to, na čem někdy pohoříme vztahově, může vypadat úplně jinak. A tam, kde dříve byl konflikt, odstup, neporozumění, zranění, může nastoupit propojení a partnerská vášeň a láska. Co bych chtěla zmínit, aspoň i v tomto videu, je uvědomit si, že máme z pravidla odlišný styl prožívání a vyjadřování emocí. A vůbec uvědomit si, že já a partner máme odlišný způsob prožívání světa. A to, co nám se může zdát nad slunce jasné, pro něj či pro ní může vypadat úplně jiným způsobem také je dost pravděpodobné, že to, co on či ona řekne či udělá, interpretujeme zkresleně svým vlastním způsobem. To, co si můžeme vyložit jako akt nelásky a nenávisti, je třeba projev lásky. To bych chtěla vzkázat hlavně mužům, když je na vás vaše partnerka někdy hnusná, nadává vám, zvyšuje na vás hlas, stěžuje si, tak byste si měli třikrát zhluboka nadechnout a vydechnout a říct si, OK, čím je ona zuřivější, tím víc mě miluje. Protože, že mi nepochybně dají za pravdu, my neplítváme svoji energii a svoje emoce na někoho, na kom nám už nezáleží. V podstatě je horší, když už se vaše partnerka nerozčiluje. Protože to může znamenat, že ten váš vztah vzdala za předpokladu, že si dříve stěžovala, k žádným změnám nedošlo a ona najednou už je opět v klidu. To znamená, že základ je uvědomit si, že čím víc vám žena nadává, tím víc vás i miluje. I když to může vypadat jako ohromný paradox, jako něco, co se vůbec nedá pochopit. A to, co bývá nejužitečnější v daných chvílích, je, pokud jste tímto způsobem emoční, tak se nesoustředit na konkrétní slova, která padají protože v afektu padnou slova, která nás můžou velmi zranit a přitom je tak nemyslíme a druhý den bychom je nejraději vzali zpátky. To znamená, ten partner, který je vědomnější, by si měl říct, OK, jsme teď vynervovaní, máme mžitky před očima, takže se nebudeme soustředit na obsah slov. A pokud to ten muž v danou chvíli dokáže, tak se naladit na to, co v té ženě miluje. A nestudovat tolik, co říká, čímž nemyslím, že byste své partnerky neměli poslouchat, ale to, co říká, se nedá úplně řešit, pokud to tlačí na vaše emoce. To znamená spíš přestat poslouchat tak konkrétní slova a jenom se dívat na tu intenzitu, která přichází spolu s ní, na to, jak zhoří a Můžete si říct něco jako wow. Ona je tak divoká. Ona je tak vášnivá. A to vám pomůže vytvořit takový láskyplný prostor, kdy na místo boje, konfliktu, nepřijetí ve svém vnitřním postoji vytváříte lásku a přijetí. Já vím, že to je pekelně těžké. Nicméně, když to dokážete, tak ta žena se zpravidla začne dříve nebo později uvolňovat a ta míra její ostrosti se bude zmírňovat. A vy tak na místo odstupu vytvoříte víc kontaktu a lásky. Tak to byl tip pro muže. A ještě jeden tip přidám i pro ženy. A sice. Určitě vám nechci říct, že byste své emoce měli potlačovat. Pravděpodobně je to něco, co jste dělali po velkou část vašeho života a víte, že je to běh na krátkou trať, že to nikdy úplně nevydrží a že dříve nebo později takzvaně bouchnou saze. Ovšem, my můžeme vytvořit velký rozdíl v tom, jak svoje emoce projevujeme. A pokud jsme emoční, frustrované, napjaté, zvyšujeme hlas, většinou ta přirozená tendence je, že naše tělo začne tuhnout, že je v něm svalové napětí, že v našem hlase je ostrost, že přestáváme dýchat, až jsme takové nepřístupné. A moje doporučení pro vás je, abyste v těchto chvílích, kdy jste frustrované a vzteklé, zkusili ve svém těle vytvořit víc prostorů a uvolnění. To znamená, že váš záměr je na tom, aby se uvolnilo vaše bříško, oblast vašeho srdce, aby se uvolnilo vaše hrdlo, aby se změkčil váš hlas. A tím neříkám, že byste měli začít být milé a hodné. Vy můžete dál zuřit, vy se můžete dál vstekat, ale najednou to má jinou kvalitu. Protože spolu s tím, jak povolí svalové napětí a vy navíc ještě prohloubíte dech, tak se mění i kvalita vyjádření toho, co cítíte. A najednou místo odpuzující energie máte kvalitu přitažlivosti, protože v té měkosti, v tom uvolnění, v tom prohloubení dechu se dostáváte víc k sobě. A možná také, když to zkusíte, zjistíte, že jste i zranitelnější. Že najednou na místo toho, abyste křičeli a nadávali, že se třeba rozpláčete, protože se dostáváte do hlubších vrstev sebe sama dostáváte se víc k tomu, co opravdu cítíte. A věřte mi, že ty emoce, které vyjadřujete, budou mnohem autentičtější a vy s nimi budete přístupnější. Čím více autenticity a měkosti dokážete přidat do svého prožitku, tím více budete i pro svého partnera přitažlivější. A to jak na úrovni přitažlivá sexy, tak na té fyzikální úrovni, že zkrátka bude mít chuť jít k vám na místo od vás. A to je přesně ten rozdíl, který vytváříme projevem svých emocí. Takže buď je tam ostrost, napětí, stlumený dech, ztráta kontaktu, nedívám se na něj, jsem naštvaná, anebo je tam uvolnění, prohloubení dechu. A je tam stejná intenzita, může tam být bolavé srdce, může tam být spoustu napětí a vzteku a slz a třeba i křiku. Ale má to jinou kvalitu ve chvíli, kdy vy změkčíte svoje tělo a prohloubíte svůj dech. To, co vám radím, může zásadním způsobem změnit, jak prožíváte konflikty se svým partnerem či partnerkou. Současně vím, že to nemusí být úplně snadné realizovat, dokud to alespoň jednou nevyzkoušíte a nezažijete v tom, jak vás to může propojovat, jak vám to může otevírat srdce, jak to může podporovat vaši partnerskou vášeň. A pokud cítíte, že k tomu máte ještě daleko a že si nevíte rady, tak si zkuste zkrátka aspoň uvědomit, že váš partner je v mnoha ohledech opravdu jiný vesmír a že svět prožívá jiným způsobem. Vědomte si, za co všechno jste mu vděční a uvědomte si i, za co všechno můžete být vděčné sami sobě. Protože láska je to, co nám pomáhá vstoupit do většího uvolnění a smíření. Přestaňte si sami sobě vyčítat, že máte pocity, které nechcete mít. A přestaňte vyčítat jemu či jí, že se projevuje jiným způsobem, než byste si přáli. A tohle už je první velký krok. Pokud ten zbytek toho, o čem jsem pro vás mluvila, je vám zatím vzdálený, tak vám chci hlavně předat zprávu, že existuje cesta ven. <laughs> že pokud to téma, o kterém mluvím, pro vás rezonuje, pokud opravdu hodně ztrácíte důvěru a zraňujete vzájemnou lásku s partnerem hádkách a emočních výlevech, tak to neznamená, že váš vztah musí skončit. A že existují způsoby, jak tu lásku podpořit, jak navzájem obnovit důvěru a že existují cesty, jak se vypořádat i s těmito emočně vypjatými chvílemi. Že není potřeba se jako ženy úplně potlačovat a předělávat, aby to váš vztah vydržel. A že zase jako muži se nemusíte nechat tyranizovat a zraňovat projevem žen, ale že existuje jiná cesta, která podpoří vaši lásku, intimitu i vášeň. Pokud byste se k tomuto tématu chtěli dozvědět víc, opravdu ze srdce doporučuji, abyste si pořídili program Škola Šťastného partnerství, který teď až do konce roku 2019. Máme s vánoční slevou. Je to nový program, který jsme otevřeli teprve v listopadu. A do vašeho partnerství vnese mnoho světla, inspirace i porozumění. Týká se nejenom emocí, ale i partnerské komunikace a světa intimity a vědomého milování. A může opravdu zásadním způsobem. Inspirovat váš vztah, podpořit vaši lásku, vyléčit případná zranění, která mezi sebou a nebo v sobě už ještě dřív, než vzniknul váš vztah, máte. A ta sleva je takový můj dárek pro vás, abyste mohli vnést více lásky a radosti do vašeho života každý jednotlivý den. Já vám přeju svátky, které budou plné radosti, plné lásky, plné klidu i vášně, abyste je strávili tím nejkrásnějším možným způsobem a abyste každý jednotlivý den cítili radost a vděčnost za to, že tenhle život můžete žít. Mějte se moc hezky.